úvodu dnešní relace vám představíme mladého muže, pro kterého se Banská Bystrica stala druhým domovem. Narodil jsem se v severních Čechách, ve městě Teplice. Je to krásné lázeňské město, ležící mezi Krušnými horami a Českým středohořím. Skutečně krásné město, plné zeleně, parků, a na své dětství mám velmi pěkné vzpomínky. Moje maminka je lékařka, tatínek je inženýr, projektant. Dá se říct, že jsem vyrůstal v takové relativně dobře zabezpečené intelektuální rodině. Naši mě velice dobře vychovali a na své dětství mám jenom ty nejlepší vzpomínky. Samozřejmě kořeny mám v Čechách, ale doma jsem jednoznačně v Banské Bystrici. Dá se říci, že jsem tu zakořenil a ty kořeny jsou pevné a mohu říci, že jsem banskobystrický patriot a říkám to celým srdcem. Do Bystrice jsem přišel kvůli studiu, přišel jsem studovat na Univerzitu Matěja Bela. V září roku 1999, dá se říci, že ještě v minulém tisíciletí, a hned první týden jsem byl, jak se na Slovensku říká, ohůrený nádhernou přírodou, která je okolo Bystrice. Chodili jsme na výlety. Sám pocházím spod hor, ale tyto slovenské hory jsou daleko krásnější než ty naše. A je tu nádherně, město je krásné, náměstí je krásné, lidé jsou příjemní. No a to, co vytvořilo pouto se Slovenskem, je také to, že jsem si tu našel manželku v jedné dědině nedaleko Banské Bystrice, ta dědina se jmenuje Hrochoť, tak tam jsem si našel ženu. A věc panda. Relativně nedávno jsme oslavili 10 let našeho společného života a mohu říct, že to je těch 10 nejlepších let. Na Slovensku jsem studoval teologii na katedře evangelikální teologie tu v Banské Bystrici a dostalo se mi té cti anebo radosti, že se mohu živit tím, co jsem vyštudoval. Dá se říci, že mé současné povolání bylo určitým zklamáním pro mé rodiče, protože maminka ze mě chtěla mít lékaře. Vždycky říkala, že mám dlouhé, štíhlé prsty, že bych byl dobrý porodník. Říkala to s úsměvem. Otec určitě chtěl, abych se věnoval nějakému technickému oboru. A dneska se dá říct, že se smířili s tím, co dělám, a chválí se tím, že mají syna faráře. Já jsem od malička byl velice zvědavé dítě. Do dneška mám v paměti rozhovory s rodiči, kdy jsem se ptal, proč ve světě probíhají různé procesy, proč se děje to, co se děje, kde se vzal blesk. Do dneška si pamatuju, že mi otec jako malému chlapci, možno 3-4letému, vysvětloval, že blesk je elektrický výboj v atmosféře. Ale když jsem začal dospívat a člověk se snaží i nějakou morálně zorientovat v životě, tak mě začalo velmi trápit zlo, které jsem viděl všude okolo sebe. Já jsem četl východní filozofie, četl jsem klasickou filozofii, četl jsem i něco o křesťanství, a když jsem se dostal k Biblii, tak se stala jedna velmi zvláštní věc. Já jsem začal číst tu knihu a doslova mohu říci, že ta kniha četla a měnila mě. Můj život se změnil k lepšímu především v tom, že jsem nejenom poznal nebo uvěřil, ale že jsem zažil, že Bůh je dobrý, že mě má rád, že mi odpustil hříchy a že každá situace, které ve svém životě čelím, s ním je řešitelná. Bůh mi toho dal strašně moc, dal mi příležitost začít svůj život na Slovensku, založit rodinu, najít ženu, o které se mi předtím jenom zdálo, že, nebo snívalo, že bych někde našel nebo získal. A jsem skutečně šťastný člověk, jsem vnitřně pevně zakotven a vím, v každé situaci vím, že Bůh mě má rád, a není to iluze, je to zkušenost.
to, co dnes lidem chybí, je jistota. A nemluvím o těch sociálních jistotách, které jsou někdy velkým tématem politiků, ale mluvím o takové vnitřní jistotě, morální jistotě, právě o tom poznání, proč svět je takový, jaký je. Myslím si, že hlavní problém současného světa je úplný morální chaos, že lidé nevědí, co je dobré, co je zlé. Sami jsou zmatení, snaží se různým způsobem řešit své životy, zažívají zklamání a právě živý vztah s Bohem je taková kotva, která dokáže člověku dát stabilitu, bezpečí, smysl, naději a radost v životě.